strana 38, cvičení 4. Přečteme si zadání. Doplňte číselné řady, pustíme se do číselné řady A. Minus 30, minus 28, minus 26, přibližujeme se k 0 a poskakujeme po dvou. Takže minus 24, minus 22, minus 20. Bčko. Minus 10, minus 16, minus 22, minus 28, tak tady zase se od nuly vzdalujeme a poposkakujeme po 6, že jo? Uh -huh. Takže minus po 6, 34, minus 40. Jujda. Mínus 8, minus 24, a tady chybí číslo mezi. A minus 40 tady jsou vždycky mezi nimi. Jo, zmenšujeme čísla, vzdalujeme se od nuly a tady je vždycky mezi tím až 16, takže aby tady mohlo být 16, tak tady musí být 8. Takže to bude minus 16, jo, minus 8, 24, a tady bude minus 32, to je jak násobíky 8 do, dolů do záporných čísel. Minus 48. Tak. Tohle vypadá ale nějak divně. Minus 5, minus 15, minus 20. Tady je 10 a tady je 5. A jdeme, zmenšujeme, jdeme dál od 0. Takže tady, kdyby bylo tady o 10 a potom opět, a to se střídalo, tak tady by to bylo minus 30, tady minus 35 a zase o 10 minus 45. Huh. To jsou různé věci. Podíváme se. Jo, tak jsem to odhadl všechno dobře. No a aby taky bylo něco na vás, tady ta stránka, ta je celá připravená pro vás na samostatnou práci, takže si přerušte video. No a dejte se do toho. možná, že si někdo pomáhal číselnou osou a to je dobře, aby si to lépe připra připravil a představil. Takže minus 4, minus 2, 0. Poskakujeme po dvou a už jsme v kladných čísel. 2, 4, 6. 20, 10, 0. Zmenšujeme po 10. Minus 10, minus 20, minus 30. A zase tady. Hu. Minus 10, 0, 10. No a jak je to tady? Kdo jste na to přišel? Jdeme dál vždycky od té nuly, ale vždycky minus 4 a ještě zmenšíme jednou, takže minus 8 a ještě jednou o minus 8 je minus 16, takže tady minus 16 a ještě o minus 16 minus 32, minus 32 a ještě jednou je 64 a minus, takže to je minus 128. Doufám, že jsem se nespletl. Jo, mám to dobře, mám to dobře všechno. No a vy, jak jste na to přišli? Přišli jste na to? Já si myslím, že ano.